Jak se stát zubeňoura svalovcem? Jsi hubeňour a snažíš se nabrat svaly, ale ať děláš, co děláš, výsledky se nedostavují? Taky jsem takový byl, ale teď už nějaké svaly mám, takže ti ukážu, jak na to. Necvič, ale trénuj. Tréninky by měly mít svůj systém a řád. Neboj se cvičit blízko selhání a poznej své limity. Nenadarmo se říká, že trénink začíná, až už nemůžeš. Také doporučuji cvičit pár týdnů dvakrát až třikrát týdně. Postupně navyš svůj energetický příjem. Ne fast foody, ale kvalitními potravinami. Ručička na váze by měla stoupat, pokud se tak neděje, musíš více jíst. Příjem bílkovin doporučuji držet okolo 2 gramů na kilogram hmotnosti. Také se neboj sacharidů a kvalitních tuků. V neposlední řadě dbej na regeneraci a příliš se nestresuj. Kvalitní a dostatečně dlouhý spánek je klíčem k úspěchu a velká stresová zátěž může zhatit tvé plány. Zkus to a věř mi, že uvidíš výsledky.